A, já nevím, jestli mi slyšel. Hlavně, jak si to nezůstane, protože je to takhle jinak, když člověk prostě hraje, člověk hraje jenom tak jako... Další. To je fajn. Zakupávaj mi tě. Ty se ještě neumí. Má takové dívidičko. A má dívidičko a tam jsou tři. No a já bych viděla její matku. Pěkná. Pojďme zpátky, Aleši, vás. Děláme trochu. Je druhá. Pojď.
Oh!